Lukáš Vonatý a tohle je kvalifikace na XQ 2014. Krásná. Kettlebell, 32 kg. Jo, hezky je to jde. Bedna, 60. Osa olympijská 20 kg, 5 kg kotouč, 20 kg kotouč. Na druhé straně to samé. 20 kg, 5 kg. Fešák, Lázeňský. Osm, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3. Je to obrácení, jo? Když říkáš 20, tam je odpočet a táhnu máš normální čas, jo? Začínáš co? Takže víš přesně. Máš 10 vteřin. Bůh 4 minuty tam pecka. 5, 4, 3, 2, 1, pojď. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 plus 9, 320. Máš balony. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 19 vteřin. To asi musí najít, to si musel to směřit, 4, 3, 2, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Raz, 2, 3, 4, 6, 3, 18 vteřin. Náci to nebudu použít, to je spůjná. Vadí ti to? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Raz, 2, 3, 4, veš? 5, 6, 7,
8, 9, poslední půl druhý si, jo, pojď ku šestku. Bradu nahoru, po pořádně. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 15 vteřin, jo? Teď půjdu čistou báru. Po 4 kolesa. 4, 3, 2, 1, go! Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Často báře, jo? Jdeme. Na to jaký začudilo vlastně důvod. Raz, 2, super. 3, 4, 5, 6, super. Jo, 25 minut. Raz, Co to udělá? 2, 3, super. 13 vteřin, 12, 11, 10, 9, 8, 7, Poslední 3 kola. 6, 5, 4, 3, Než já to dřív, než to 1, go! Hezky, pěkný. 2, 3, A ještě se odmluví, že koláč 4, 5, 6, 7, 8, 9, čestu báře, no? Já čím super nekoupit. Můžu. Jsi se jednou navodil točka? Raz, 2, 3, 4, 5, tak tam viděl 6, ale na zem, jest, halo, 20 sekund. Raz, 2, 4 kola, 4, 3, 2, 1, go! Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, pojď dělej, 7 vteřin, halo, 6, raz, 2, 3, dělej, halo, halo, 4, 5, 6, ne ono, hned 3 dělej, poslední kolo. Raz, pořádně do mě, jo, nám. tak svině, Tři, 4, 3, 2, 1, go! Poslední kolo, ne? Poslední, no. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, A jestli. Což dává mluvit hlavou. 38, 37, dělej, pojď, nahoru! Raz, 2, 3, Hezky. a pojď, ne, to pěk, nerychlý, jo? 23, 22, Poslední 3. 5, 6, Hezky. 15 vteřin, dělej, 14, 13, Máš čas, máš vědět tak. raz, dělej, 10, 2, poslední, hop. A zůstaň nahoře. Vyskoč. Krásný. narovnej se, radši se narovnej, tak, a jdeme, ještě běží čas, 2 minuty, ne, to, on musí sám, stávej, dělej, ne, Počkej si tu bednu. šoupu si bednu,
Půl minuty pryč. Když to tam bude. Minuta 10, zbývá. Tak je. Tak ho, máš minutu. Tak je, spolkníč. Minuta. Ahoj, tak je. Dobré. Měl jsi to stabilizovat. 38. Pojď udělat aspoň 2. Nadechni se k sobě, rovný záda. Pojď. Lokty tlač ven. Hop! Tak je, Jeden. 20 sekund. Máš tak čas na to. 10 sekund na jeden. Hop, teď 10 sekund. Hop! Tak je. A ještě jeden 8. 7, pojď ještě. Pojď třeba kvůli tomu podepkat. 4, 3. Lukáš Vlnatý, 8 kol a 2 trastry.